Ale věříme, že život s Bohem je cesta a vždycky je to cesta dopředu. A pokud jsou lidé v rostoucím vztahu s Ježíšem, tak pak i církev je v rostoucím vztahu s Ježíšem a na cestě dopředu ve všech oblastech, protože církev tvoří lidé. Aby to nebylo o mně, ale bylo to o něm. Abych neukazoval, tady jsem, ale abych ukazoval, tam je on.